Po dvou zemědělských protestech se vládě vznáší nad hlavou třetí. Opět v podobě traktorové blokády Prahy a tentokrát už s podporou hlavních zemědělských svazů. Na vině je šílený tok peněz a dotací v českém a evropském zemědělství. Dá se s tím vůbec něco dělat? Dělejme to tak, aby u nás byl v tom pokud možno co nejmenší bordel. Ale že v tom bordel zůstane, to je jasný. Jo. Když to říká někdo, kdo byl ministrem financí, premiérem i guvernérem Národní banky, pak je asi naděje na změnu mizivá. Sněmovna tento týden zahájila novou, malinko bizarní tradici. Poslanci budou jednou ročně schůzovat v národních krojích. Dámy a pánové, vidíte, že jsme tady v krojích, je dnes krojovaný den v poslanecké sněmovně. Některým to k jejich velké lítosti uteklo. Nemohla jsem vzít svůj nádherný podlužácký kroj, protože z důvodu takového drobnějšího zranění bych se nedostala do Čižem a kroj bez Čižem, to je prostě, to nemůže být. A u někoho byly ty důvody ještě prozaičtější. Tak to je můj kroj tady. Spartianský dres. No jasně, tak já žádný kroj nemám v Prahy. No. Opoziční lídr v tom ale stejně čichá nějakou čertovinu. Takže ty kroje jsou úžasné, ale já mám trošku obavu, aby někteří politici vlastně nás nenasměrovali směrem, že budeme nosit uniformy. Že se ve sněmovně potkají v kroji poslanci koaliční i opoziční, ale ještě neznamená, že by se na stylu fungování tohoto parlamentu něco měnilo. To se jeden v té vřavě občas i ztratí. A tak bych potřeboval jenom vysvětlit od zkušenějších. Kdo teď koho obstruuje? Koalice opozici nebo opozice koalici? Děkuju. No a s některými politiky je pro novináře radost spolupracovat. U jiných je to maličko těžší. Náměstek pražského primátora Petr Hlaváček alias Demolition Man patří k těm druhým. Posouvám osobně sám. To je to skvělý, přátelé. Takže ten diktafon je vypnutej. Moc děkuji za trpělivost a předávám diktafon Sandře, aby ho mohla zase zapnout. Pan náměstek odpovídá za územní a strategický rozvoj Prahy. Tak mu držme palce.